Strana 50, cvičení 3, přečteme si zadání, vypočítejte, jdeme na to. 300 krát, které číslo rovná se 600, tu takové příkladu, násobení pomůže dělení, když to vydělíme ze zadu, 600 děleno 300. Aha, kdyby tady bylo 600 děleno 3, tak bych vydělil 6 děleno 3 a vrátil bych tam tu nulu. No ale to, to jde, 6 děleno 3 rovná se 2, Aha, 300 krát 2, nebo 2 krát 300 rovná se 6. Jo, takhle. Čili když dělím a jsou tady dvě nuly a tady taky, tak je tam potom vracet nebudu. Zkusím to. 800 děleno 200 dvěma sty. Čili nuly dám pryč, to je jako 8 děleno dvěma rovná se 4. Jo, 4 x 200, 200, 400, 600, 800. Jasný. Funguje to. A teďka 1000 děleno 500, 1000 děleno 500 na ty dvě nuly. Ty dvě nuly poškrtám, to je jako 10 děleno 5, to se rovná 2, 500 x 2, jasný, 2 x 500 rovná se 1000. A tady pozor, 1000 děleno pěti, takže tady ty dvě nuly zapomenu, nebo škrtnu, 10 děleno pěti rovná se dvě, ale protože ty dvě nuly jsou jenom na jedné straně, tak je tam zase vrátím. 5 x 200, 5 x 2, 10 a dvě nuly k tomu tisíc, výborně. Tak, 800 děleno, které číslo rovná se 200. U takového typu příkladu si dělení pomáhá samo. 800 děleno dvěma sty. A to už jsem tady měl. 4. No jasný, 800 děleno 4. 800 rozdě... To je výbor, jo, to je tadyhle. Ano. 4x200 rovná se 800, protože 800 děleno čtyřmi rovná se 200. Dobrý. Tak, pozor, tady to je jinak. Které číslo děleno třemi rovná se 300? Tady pomůže násobení. 300 x 3, 0 jenom na jedné straně, takže 3 x 3, 9 a dvě nuly k tomu. Jasný. 9 se děleno třemi na tři části, 300, 600, 900. Mhm. 600 děleno, které číslo rovná se 200, takže tady si dělení pomůže, samo 600 děleno 200, dvě nuly na obou stranách, takže 6 děleno dvěma rovná se 3, 6 děleno třemi na tři části, 200, 400, 600. Ano, mhm. je to tak, 600 děleno třemi rovná se 200, výborně. Tak a tady nám pomůže násobení 100 x 5. Jo, 5 x 1 rovná se 500 a 2 nuly k tomu. 500 děleno 5, 5 rovná se 100. Fajn. Já si myslím, že jsme si ukázali všechny možné varianty, které ještě jsou v části C a D. No, pro jistotu se podíváme, jestli jsme to vypočítali dobře. 2, 4, 2, 5, 200. Taky, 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 tak fajn. Tak, tohle občas nejsou to těžké příklady, ale musíte přemýšlet. Já si myslím, že to zvládnete.